Grazie.
Thank you.
V prvním poločase hraje Slávě s Atletikem Madrid nerozhodně 0-0. Na druhém příští mezi tím Slovácko zvítězilo nad Altinordu Izmir 3-1. The halftime score is Atletico Madrid 0, Slavia Prague 0. On the second pitch, we have a final result between Slovácko and Altinordu Izmir. Slovácko has won by 3-1. Takže video, slyšíme se. Je remíza, tak jsou penalty, jo? Tak. Thank you.
To bylo v pořádku, takže. Cuidado.
Jarda! Koukneme, jo, koukneme, jak to jde. Musíš, Rejzo, na tu sedmičku, jo? Na to vlast... A co jsi tam viděl? Jo, ok, můžem hrát, jo, můžem hrát. Ono lehce drží. Tak se ho držel, ale to je málo, jo? Vamos,
5, jo. Koukáme, jo, Rejžo, koukáme, jo, koukáme na to. Dobrý, OK, žlutá se. Semifinálové utkání mezi Slaví a Atletico Madrid je stále bez gólů, následovat tak budou penalty po třech sériích. The semifinal match between Slavia Prague and Atletico Madrid is still goalless, so we'll have penalties, three on each side. Ty penalty, tam jak je kamera, jo, prosím tě, jo? Jak je Adam, jo, jak je Adam, tak tam je penalty.
taky píšeme, jo, ty Slavia vyřazuje ten penalty po penaltovém rozstřelu a postupuje do finále. Slavia vyřazuje ten penalty po penaltovém rozstřelu a postupuje do finále. And goes on to the final.